Tak, jak je vidět, zima stále existuje. To znamená, já budu muset, už jsem tady vykopal vrata a budu muset sníh někam odvést. Takže i na to je dobrá varinka, protože ho vyvezu na zahradu. Tam se nikdy nestratí, tam až se na jeře rozpustí a teď mě v okolí dveří a vrat zavazí. Takže ho vyvezu. Překontrolujeme zase kola. Dobrý. Máme se i na vozík, protože přece jenom ať s tím nejezdím s poloměkýma a neničím si to. Tak. Taky dobrý. No a jak už jsou zvyklé, možná je to zbytečný, ale přece jenom zkontroluji si olej. Tak, perfektní. Tak, máme oleje dost. Otevřeme si benzín. Tak, dáme to na sytíč. Zajistíme bezpečák. A teď už jsem si zvykl, protože to nemá samozřejmě takovou tu gumovou nácucku, že vždycky, počkej, ještě mám nule, mám, že vždycky třikrát natáhnu. Čtyřikrát a nechám to chvilku být a ono to pak perfektně chytá, když tohle udělám. Takže to použiju takhle místo nácucky, když variko různě nějakou dobu stojí. Tak, ta doba je chvilka, nevím, minutku, dvě. A necháme zahřát. Dáme do nuly a necháme vrblat a zahřívat. Po zahřátí hodíme jedničku, tak nechal jsem to tak 3 minuty vrblat pěkně. Jo, tady mě vítr zhodil. Oni se ty vrata nedají pořádně teď otevřít, takže musím jít zapřený. Tak. Jedničku máme, tak nějak vyjedeme ven a odrážem to za vratama, abych mohl vůbec ty vrata otvírat. Tak, tady to vyjde. To je přesně to, co jsem chtěl. A tady už budu vyhazovat sníh. A jo, musím všechno odházet a odvezeme. No vida. A prostor tady máme pěkně vyházený, naloženo. No, ještě to musíme uklidit tady všude. Perfektní, jdeme na to. Tak, musím se otočit, když si půjdu tady do zahrady, když tak sem děcka udělají igulu v tom. A musím se otočit, aby se mě tam pěkně nacouvávalo. Takže jsou blbě otočený se strojem. Takže máme dvojáka. A jde. Dáme zpátečku. Ať se pěkně otočíme. A tak. Tak a dáme dvojáka, ať to trochu jede a zároveň
ať to má trošku i cíli. A jedem. Tak, couvl jsem si a víc se rozjet a jedem. Tak nic. Tak dáme jedničku. Varinka nakonec vyjede všecko, jela i tady toto, akorát jsem potřeboval obě ruky. No, je to prostě Vary. Tak, teďka si upěkně. Na jedničce posuneme senka, abych tam mohl nacouvat a vysypat to tam. Tak, hodíme zpátečku a jdem otevřít bránu. Tou půlkou by se projet mělo. Tak, tak to tam vysypem, ať se zbavíme nákladu. Vary opatrně, musel jsem slézt, abych to vytočil. Tak, tam vychází, vychází to tam výborně. Tak, vyrovnáme. Natočíme a teďka už by to teoreticky mělo zajet. A opět budeme muset pošouchnout. Projet si cestu prostě. Je tady prostě lepší. Tak. Pátečka. A jedem. Tak, teďka odhákuju zadek, otevřu ho, odjistím lečku a vysypu. No a samozřejmě na jedničku popojedu. Tak. Tak, sníh vyklopen a zajistíme vlečku. Tak.
Můžeme jít pro další. Tak. Tady to pěkně vyhážem a odvezem. A další várka na vysypání. Zpátečku máme. Tak to tam odvezem. Tak, zastavíme a jdeme vysypat. Odjistíme čelo na obou stranách. Tak. Zavlečka. Odklopíme. Tak, nakopneme stroj. Tak. Kulo tam je. Tak jdeme na to.
Máme jedničku. Ani naserat nebudu. Pěkně popojedem kousek. Tak. Super pomocník. A jdem pro další. Zajistíme. Tak. To samé čelo. Máme zpátečku. Hodíme dvojáka a učíme. Naložíme další fůru. Zpátečka. Tak. Tentokrát to mám jí. Nebylo potřeba už tolik. Ale je to tady vyčištěný, aspoň to tady nezavazí. Tak. A čo varí? Tak a na co budeme vyložit další hromadu. Tak. Zastavíme a jdeme vysypat i tady ten kousek. Čiž tam mám nulu, ať nezapomenu při startování. Tak, tady si to nachystám na start. Potom a
jednoduchý jak facka. Tak nulu tam mám, máme to. Dáme jedničku. Teďka do toho nebudu ani nastupovat. A ano, ano. A vyklopeno. Tak, paráda. Naprosto úžasný. Jak říkám, není na dvary. Sněhu vyboženo dost. Tak, vykopáno a teď udržovat. Sníh uklizen a teď už jenom, když bude sněžit, tak udržovat. Zajistím. Zase něco odmakala. Jako vždy zavřeme přívod. Hodím zpátečku. A jdu parkovat stroj. Tak, vyrovnáme. Aspoň vyjedeme benzín. Tak. Pátečka. Tak. Hodíme nulu, zatlačíme pěkně a necháme dovrvlat stroj do úplného vypnutí. Tak, tady. Když už vrble, tak ještě vícu, ale tady nemám mokropak od toho sněhu. Tak to vytřeme. Jak dlouho jede varinka, zavřený to je. Tak už, tak je to správný. A je to. A zase má oddech na chvíli, zase posloužila.